Honzíku! Chlapcov z mesta. Pražáci. A jíte kluci opatrně, opilý řidič veselý vrah. Čaká výlet na Moravu. Aspoň, že nám vydržel ten burčák. Ktorý im otvorí oči. Teda takovýho pašáka jsem ještě nebyl. Blaša. Česká komédia s príchuťou vína. Ten nejlepší, co jsem kdy pila. Bobule v piatok o 20:35 na Pluske.